Takže čau lidi, vítám vás u nového videa. V dnešním videu se podíváme na nový bojový dávky potravin České armády. Pokud si pamatujete, tak zhruba 6 let zpátky jsem točil takovou rozbalovačku starých dávek potravin a teď se vlastně podíváme, čím se to vlastně změnilo a co je tam nového. Takže můžeme se pustit do rozbalování. Takže tady můžete vidět tu krabici vlastně, je to potravinová dávka číslo 5. Možná jste si všimli, že vlastně na tomhle obalu není vlastně napsaný nic, co by vlastně se ukrývalo vevnitř, pouze jenom, že je to číslo 5 a je to bojová dávka potravin. Tak, pokud si pamatujete vlastně staré potravinové dávky, tak si můžete všimnout, že vlastně tohleto plastové balení se téměř vůbec nezměnilo, maximálně barevně a možná ten potisk je trochu jiný. Tak, ale nás vlastně zajímá, co se nachází uvnitř. Tak, uvnitř se jak ve starých baleních nachází kartonová krabice, ve které už je obsah. Na krabici si můžete všimnout, že se nachází kompletní seznam věcí, které jsou uvnitř. Tak, a my se jdeme podívat, co se zde teda ukrývá. Tak, zde se můžete podívat, jak krabice vypadá po té, co ji otevřete. Tak. Takže první věc, které si zde můžete všimnout, jsou tyhle ty samoohřevné sáčky. Jsou zde dva, dle počtu vlastně hlavních jídel, které se nacházejí uvnitř. Tyhle sáčky vlastně fungují tak, že odtrhnete tuhle vrchní část, vložíte do nich jídlo, zalijete vodou, klidně i špinavou, protože voda je potom už nepitelná, zapřepete s tím a počkáte vlastně pár minut, než se vám jídlo ohřeje, nic složitého. Tak, tohle je vlastně kartonový vlastně držák takovej na ty samoohřevné sáčky, nic speciálního. Tak, co se zde nachází dál? Tak, máme zde nějaké čaje. Podívám se teda uvnitř, dovnitř tohohle balení. Jsou zde tedy dva čaje. Žvíkačky. Nějaké soli, na které už jsme zvykli ze starých balení. Dvě kávy. A hromada cukru na dochucení. Tak, další malý sáček, který se zde nachází, obsahuje obyčejné kapesničky nebo ubrousky, dále vlhčené ubrousky, dvě párátka, které teda nevím, jestli se nacházely v těch starých potravinových dávkách, ale tuším, že tam nebyly. A plastová lžíce, která je teda za mě velké plus, i když je to taková obyčejná plastová lžička. Protože já jsem třeba expert na to, že kdykoliv někam jdu do lesa, tak si zapomenu lžíci, takže jsem rád, že jsem dávají aspoň takovouhle jednoduchou plastovou lžíci. Tak, dále se zde nachází instantní ovocný nápoj. Váží teda 40 gramů a mělo by to být zhruba na 1 litr nápoje. Instantní multivitaminový nápoj, který by měl sloužit na 800 ml nápoje. Tak. Dále se nachází klasický křehký plátky, dvě balení, jedny by měly být tři druhy síra, tady píšou, a druhý grámový. Tak, ty vlastně se také nezměnily od starých balení, akorát vlastně obal, který se vlastně změnil snad u všech věcí, které se zde nacházejí. Dále zde máme první hlavní jídlo, hovězí plec na žampionek z rýží, které vlastně už není zabalený v takových těch krabičkách, nebo jak, k čemu bych přirovnal ty obaly, ale jsou vlastně v takovýchhle sáčkách. Tak, dále se zde nachází sterilovaná zelenina, která za mě teda jako je celkem hnusná, taková kyselá, celkem i slaná by přišla a nevím, nic jsem na tom zajímavého neviděl. Dále se zde nachází druhé hlavní jídlo, tedy vepřový guláš s těstovinami. Tak. Poté zde máme vlastně dvě klasické čokolády, co se vlastně v balení nacházely i dříve. Tři různé džemy, jeden je jahodový, meruňkový a borůvkový. Tak. Dále je zde lunch meat a sardinky v rajčatové omáčce. Tak, zde je prázdná krabice. Vlastně od starých potravinových dávek se toho moc nezměnilo. Změnilo se v podstatě jenom balení a vlastně největší změnou jsou tady ty samoohřevné sáčky a teda ta lžička, která je fakt jakože za mě teda jako velké plus.
Dále vlastně, co jsem měl možnost ochutnat nějaké ty jídla, tak musím říct, že se to celkem jako i zlepšilo. Chutná mi to teda mnohem víc, jak před lety, když jsem jíval ty staré dávky. Tuhle tu jednu bojovou dávku potravin vlastně jeden voják fasuje na celý jeden den. Musím k tomu teda říct ještě svůj poznatek. Měl jsem to teďka na akci, vlastně třídenní, měl jsem na dva dny tyhle ty dvě krabice a jeden průměrný člověk se z toho fakt jako nají na ten jeden den. Pokud teda jí úplně všechny ty věci z toho. No, můžu vynechat v podstatě jenom tu zeleninu, která vám nic nepřinese, protože je fakt jako hnusná, ale jako musím říct, že fakt jako jeden den se z toho najíte. Tak, tohle by bylo vlastně všechno z téhleté ukázky bojové dávky potravin. Uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Zatím čau.